Budeme pokračovat k tomu druhému důvodu. Stát a jeho organizace mají opravdu jako velmi málo lidí na informační technologie a na všechny věci, co s tím souvisí. Banky a finanční sektor v současné době mají třeba nějaká banka 8 000 zaměstnanců. Z toho 10 až 15 nebo 10% dneska a mají zaměstnanců se nějakým způsobem věnuje IT. A vlastně ty banky říkají, že chtějí, aby to bylo do budoucna, se snaží to směřovat k tomu, aby 15% těch zaměstnanců se věnovalo IT. A přitom banka, to je zjednodušeně řečeno úřad, prostě funguje velmi podobně, akorát pracuje s penězmi místo toho, aby pracovalo třeba s dokumentami ohledně stavebního řízení. Ve světě je to zhruba 6%. Jo, takže zhruba polovinu toho, co v současné době mají ty české banky. No ale v českém státu o polovinu méně. Takže těch IT pracovníků máme opravdu málo. Mám tady příklad krajské hygienické stanice. Oni jsou vlastně ukázka té decentralizovanosti, protože každá kraj má vlastní hygienickou stanici, zase nějakým způsobem fungují hodně nezávisle a celkově mají sice 2000 zaměstnanců, což je jako by velké množství, ale oni jsou rozdrobeni mezi ty jednotlivé kraje, takže třeba ten největší středočeský kraj má 266 lidí zaměstnanců, a nejmenší má 74. No a i ta největší KHS, ta střední Čechy, má jenom 3 ajťáky na 12 lokalit. Jo. A tady jsem si vytáhl komentář, to je z doby covidu, že právě jakoby jedna hygienická stanice má prostě na tu IT jenom jednoho člověka, který pracuje, který tehdy pracoval během té covidové doby, tak 12 hodin včetně víkendů, a myslím, že v tom komentáři dále bylo, že ten člověk prostě už se z toho pomalu zbláznil, jestli se nepletu, což jako je pochopitelné, když člověk pracuje 12 hodin včetně víkendů a je na to sám a musí vlastně dělat všechno to, co jsem říkal, od toho, že zajistíte toner do tiskáren, zajistíte klávesnice a myši, zajistíte notebooky a vlastně zajistíte celé fungování a ještě to samozřejmě musíte správně všechno napsat ty veřejné zakázky, aby to všechno jako prošlo a nešli jste za to do vězení, že jste něco pokazili a ještě projíždíte různé lokality v tom kraji, abyste poučoval ty různé zaměstnance k tomu, jak to vlastně mají ty systémy používat. Ale nemáme jenom jakoby málo lidí i na těch jakoby úřadech jednotlivých. Máme i málo lidí v těch státních IT autoritách, které by měly vlastně tu digitalizaci toho celého státu nějakým způsobem řídit. Mě třeba fascinuje Estonsko, kde na to, že mají 1,3 miliony obyvatel, takže jako skoro 9x méně než my, mají těch lidí vlastně na tu digitalizaci zhruba stejně, co my. Dánsko, taky jako zajímavý příklad, kde je polovina a přesto zaměstnanci na digitalizaci tu celkovou, to, která nastavuje ten směr, kam se jednotlivé ty úřady mají, jakoby, kam mají směřovat, tak jich mají dvakrát tolik, co jich máme my. Ukazuje to asi nějakou jako prioritu, jakým k tomu IT ten český stát vlastně přistupuje. A pak to vede k tomu vlastně, když je těch lidí málo, tak po nich chceme všechno. Tohle je ukázka z jednoho úřadu, kde vlastně tohle bych řekl, že je klidně 5 různých jako rolí. A ještě k tomu to vlastně nabízejí 10. platovou třídu. Jak fungují platové třídy, tak vysvětlím v zápětí. Co je třeba zajímavé, tak je možná důvod, proč má stát málo lidí, že vlastně nemůžete státu poslat normální životopis, ale musíte prostě buď použít poštu, nebo to doručit osobně na podatelnu, takže tam musíte zajet. Druhý, třetí způsob je, že to podáte elektronickým přes e-mail, ale s elektronickým podpisem, což má velmi málo lidí v dnešní době, anebo prostřednictvím datové schránky. Takže vlastně ani když o tu práci opravdu máte zájem, tak jenom poslat ten životopis na ten úřad je v dnešní době obrovsky složité. A myslím, že
třeba i tohle může jako už hodně lidí odradit a ukázat vlastně, ukazuje navenek, jakým způsobem ty úřady fungují. A tohle je bohužel požadavek zákona a ty úřady s tím jako nic nemůžou. A pak to vlastně vypadá takhle, že, jak jsem říkal, kolik mají ty KHSK jako zaměstnanců, že třeba tady web krajské hygienické stanice Ústeckého kraje vypadá v roce 2022 stále takhle. Ono taky, on ten web, když jsem se díval na archive.org, tak vypadá stejně od roku 2007. Je to vytvářený ve front page, jestli ještě vzpamatujete, z Windows 2000, nástroj na tvorbu webových stránek, tak ten web vypadá víceméně stále stejně. Už 15 let. A tady jsem si připravil pro vás nějaké statistiky, takže zatímco jako počet ITáků v soukromé sféře narůstá za posledních 10 let, co jsou poslední data, tak téměř se zdvojnásobil počet lidí, kteří se věnují IT v soukromém sektoru. Tak tady ta modrá čára dole, tak to je ten stát, kolik jich zaměstnává. Jestli tam jestli to z toho vidíte rovnou čáru, tak je to skoro tak, ale já vám to přiblížím. Tak v té veřejné správě jako počet těch lidí stagnuje. Víceméně i přesto, že vlastně se říká, jak digitalizujeme, co všechno se jakoby potřebuje dělat a jaké ty systémy se jako mají spouštět a že máme jako mít hotovou digitalizaci do roku 2025, tak by si jako člověk představil, že se na to jako nahrnou obrovské množství lidí, kteří nám to dokážou zajistit. No ale ukazuje se, že ne. A vlastně těch lidí je dokonce méně, než bylo před 10 lety. Nevím, co je tady přesně ten skok, proč mezi roku 2012 a 2014 jsme ztratili asi 600 lidí, kteří se věnovalo IT ve veřejné správě. Nedokázal jsem to žádným způsobem rozklíčovat, takže je možné, že tady to může být nějaká změna metodiky, ale bohužel lepší data neexistují, nebo minimálně o nich nevím. Takže ve veřejné správě, to znamená včetně nemocnic, včetně obcí, včetně krajů, pracuje asi 6 tisíc lidí na různých IT pozicích. Je to celkem ze asi 600 tisíc zaměstnanců, takže z tohohle srovnání přes celou veřejnou správu, tak v IT pracuje 1% lidí. Máme nějaké otázky na chat? Ano, ano, máme tady komentáře a otázky, tak já začnu asi otázkou. Ohledně tvého komentáře málo ajťáků, je to proto, že špatně plánují, nebo proto, že mají problém nabrat další? Myslím si, že mají problém nabrat vůbec lidi a o tom se budeme bavit v tomhle bloku. Takže ten stát jakoby na to už celkem i rezignoval, na to vůbec jakoby nabírat IT zaměstnance interně. Tak tady máme... Dostaneme se k tomu. Pokles IT lidí v těch dvou letech 2012 až 13 úspory v rámci finanční krize. Je to možné. Tak u lidí v ICT je kromě platu velkým problémem nezájem, zejména u mladých lidí, pracovat pro stát. Bohužel úřednická profese nemá dobrou pověst, je i veřejně často znevažována, je málo propagace, ale i jen zmínka o pozitivních případech. Bohužel řeči o platu často tento problém zastíní. To souhlasím, to je třeba zajímavé na Británii velké, kde vlastně stát jakoby zaměstnavatel číslo jedna mezi mladýma, když končí po škole, tak se všichni snaží dostat do státní správy, protože je to asi zajímavá a dobře placená práce. Bohužel v České republice je to úplně naopak. A ještě jeden komentář. Podobný problém tak je, že státní sféra platem nedokáže konkurovat soukromému sektoru. Spousta odborníků nemá motivaci k ním chodit. V soukromém sektoru jsou úplně jiné částky než ve státním. Dostaneme se k tomu. Výborně. Děkuji za nahrání.